většina těch kytiček, které jsou tady na tom políčku, je jedlých. Tady ta krásenka se taky dá jíst, nevěsta ji může mít v kytici a potom třeba na dortu. Máme tady jiřiny, které jsou jedlé. Máme tady super potravinu amarantus, že jako doplněk ke kyticím. Tady tohle je třeba mrkev, dara. Tady tu kukuřici, která je za naším záhonkem, tu používáme jako krycí plodinu proti úletům chemikálií ze sousedního konvenčního pole. Je to vlastně už druhý plod v pořadí, taková živá zábrana, protože všechny naše kytičky, které tady máme, jsou v biorežimu a vlastně i ty folie, které používáme na přikrytí půdy, mají dva významy. Za prvé chrání nebo pomáhají nám od plevele a jako v druhé řadě ty naše květy i po dešti nejsou špinavé od bláta. Jo, jak déšť prostě dopadá ty kapičky a zvíří prach, tak vlastně my máme ty rostlinky čisté, nechroustají mezi zuby.